Ahoj, ano. Tak prosím tě, řekneš nám něco z dnešních zpráv? Dobrý den, tady jsem Anna Toruková. Ano, dnes vám něco řeknu, co se stalo v Ostravě. Dnes se v Ostravě stalo, že se stala nehoda a hořelo. Hořelo u Interspádu v Ostravě Hrabovce. Byly tam 4 mladé holky a policie nám tvrdí, že to zapálili oni. Jenže oni nám tvrdí, že to nezapálili oni, ale jejich kamarádi. Hořelo to a přijeli 4 hasičské auta. Uhasili to, ale vůbec to neřešili. Dohasili a ty děvčata odešly pryč. No, to je asi, co vám můžu o tom zatím říct, ale nehoda to bylo ještě horší. Nechtějte to ani vědět. Nehoda se stala na tramvajkové koleji 1 s tramvajkou číslo 1 na konečné zastávce u Interspádu. Se stala nehoda 8letého chlapce jménem Ondra Lukáš. Tramvajka srazila, cinkala, zvonila všechno možné, ale chlapec ji neslyšel. Jenže řidička tramvaje nevěděla, že chlapec může být hluchý, takže za to nemůže ani jeden. Ale Ondra může za to, že se nerozhlížel. Neměl ani rodinu a byl bezdomova. Teďko mi na vážném zranění. Má poškozený mozek a vypadá to na hodně špatné tělo. Tak to je všechno, co bych vám mohla říct. Jinak se podívejte na webové stránky www.tncz.cz. Anna Tereková, televize Nova. Tak děkujeme vám, Anna Tereková.